Ano. Tady je Lisbeth. Lisbeth. Co pak? Dlouho ses neozvala? Promiň, ale něco se strašně podělalo. Já jsem Lisbeth případ ze všech nejzajímavější, protože jsem tak silně narušený. Jediný já jsem dostal kocoura. Pojmenoval jsem ho Vale. Svěřili jsme jim odpovědnost za nějaké zvíře, abychom zjistili, jestli u nich dojde ke změně osobnosti. Díky Valemu mi věci začaly dávat smysl. A někoho takového člověk nesmí zradit. Ten kluk zabil 2 úplně nevinné lidi. Pak je posadil mrtvé před dům do závěje, takže se objímali. Potřebuješ teologický nástroj pro vyhodnocení svých lidských tlačů. Ne, já potřebuji pomoct. Před pár dny se pokusil zabít jednoho kamaráda, vrazil mu do břicha nůžky. Zakroutil jsem jim. 2krát. Potom zabil svého kocoura a zároveň se pokusil spáchat sebevraždu. Ale byl hrozný spáč. Jako rys. Rys může spát 21 hodin za den, pak 3 hodiny loví a hodinu žere. To je ale 25 hodin. A den má jenom 24. Ta 25. hodina je možná někde